Dobrý den, dámy a pánové. Dnes se podíváme na prefix neboli předponu do, a to konkrétně hlavně pro slovesa pohybu. Co ten prefix do znamená? Vyjadřuje, že něco se pohybuje směrem k cíli nebo může být dovnitř něčeho. A nebo do. Také znamená dokončení aktivity. Frekventovaná slovesa, která mají na začátku předponu do, jsou například dojít nebo docházet, dojet, dojíždět, donést, donášet, dovést nebo dovádět, dovést, dovážet, doběhnout, dobíhat a nebo doletět. Podívejme se na nějaké příklady. Dojdu do obchodu. Dojela jsem až nahoru. Kamarád mi donesl jablka. Dnes dovedu děti do školy já. Kolega mě dovezl až domů. Náš sprinter doběhl do cíle třetí. Můj model letadla doletěl nejdál. Takže vidíte, že ten prefix do znamená dosažení nějakého cíle. Také je prefix do na začátku odvozených podstatných jmen. Například se často používají tato slova. Dovoz, docházka nebo dojezd. Například. Ve srovnání s minulým rokem klesl v září 2020 dovoz do České republiky o 2,3 Vážený pane, docházka vašeho syna je špatná, velmi často ve škole chybí. Dojezd elektromobilu Tesla Model X na jedno nabití je prý až 597 km. Takže tady máme slovo dovoz, to se říká jiným slovem také import. Docházka, to znamená, jak často někdo někam chodí, jestli tam chodí. Stoprocentně může to být do školy nebo do kurzu anebo taky do práce, když se kontroluje, od kdy do kdy tam jste, nebo jestli tam jste po každé. A dojezd to znamená, jak daleko může to auto jet. No a které předložky se často se slovy, která mají na začátku předponu do, používají? dojít k plus dativ to znamená dojít ke komu čemu dojít na plus akuzativ to znamená dojít na koho co dojít do plus genitiv to je dojít do koho čeho mohli jste vidět v příkladech že často se tam používá také slovičko až které akcentuje nějaký limit to znamená, že to bylo tak daleko. Takže můžeme říct až k něčemu, až na něco nebo až do něčeho. Příklady. Došla jsem až k lesu a potom jsem se vrátila. Došel jsem k závěru, že nemá smysl kupovat nové auto. Tady máte příklad věty, kdy to dojít je přenesené významově je to abstraktní. Pozor, došlo ke změně v zákoně. Dojít k se často používá jako fráze, taková formálnější fráze, jak můžete říct, že něco se stalo. Takže tady bychom mohli říct změnil se zákon nebo nastala změna v zákoně, ale Používá se často ta fráze dojít k. Došli jsme až na vrchol té hory. Došli jsme až nahoru. Na všechny jednou dojde. Tady je význam zase přenesený a dojít na někoho, to znamená, že každý člověk, který dělá něco špatného, bude. V životě někdy potrestán. Jako se říká, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě. No a ještě jeden příklad. Už nemáme kafe. Můžeš dojít do krámu. Krám a kafe jsou nespisovná nebo hovorová slova. Kafe to je káva a krám to je obchod. Ještě se podíváme na pár dalších příkladů. Docházet, dojíždět, donášet nebo dovážet. Docházím na lekce angličtiny. Takže když chodíme někam pravidelně, tak tam docházíme. Nejdřív jsem tomu nerozuměl, ale už mi to dochází. Takže jestli vám něco dochází nebo vám to došlo, tak to znamená, že jste něčemu porozuměli. Dojíždím do práce 40 minut. Dojíždět to znamená jezdit někam pravidelně. Můžete dojíždět do školy nebo do práce. Můžete dojíždět autem, autobusem, vlakem. Za komunismu donášel na své kolegy. Tady má to slovo donášet přenesený význam a znamená to jako nosit informace, jako říkat o tom, co někdo dělá, a je to takové negativní, jako že to děláte za zády toho člověka. Česká republika musí dovážet ropu a zemní plyn, takže už jsme měli slovo dovoz dovést nebo dovážet, se používá často v internacionálním kontextu, takže to znamená importovat. Ještě se podíváme na pár dalších příkladů. Dovádět, doběhnout nebo dobíhat. Jeho arogance mě dovádí k šílenství. A tady by bylo možné říct taky přivádí k šílenství takže můžu se z toho zbláznit. Zlobí mě to, štve mě to. Děti rády dovádějí ve vodě. To slovo dovádět má ještě jeden význam a to znamená jako bavit se, dělat nějakou zábavnou aktivitu a přitom se hodně smát a radovat. Běžel jsem rychleji než on, ale stejně mě nakonec doběhl. Takže doběhnout můžeme do cíle, to už jsme měli takový příklad, ale doběhnout můžeme taky někoho, kdo běží například před námi, nebo dojet. Musím si doběhnout do lékárny. Doběhnout si někam znamená jako rychle někam dojít. Ten člověk mě pěkně doběhl. Okradl mě. Doběhnout někoho znamená jako někoho napálit, někoho podvést. Nemusí to být vždycky, že někoho okradnete, ale jste chytřejší než někdo a něco z toho získáte. A do cíle dobíhá první závodník. Takže dobíhat, to je. Imperfektivní sloveso a e, můžeme tak mluvit o něčem, co probíhá právě teď. No, to je všechno. E, jaké zdroje jsem buď použila nebo doporučuju vám? To jsou: Chcete ještě lépe mluvit česky od Čechové a spol, nebo se můžete podívat na www.korpus.cz do části Kontext nebo uh, Word in a Glance, jak se to tam jmenuje, slovo v kostce, a nebo uh, slovník www.nechybujte.cz, česko-český, uh, mnoho příkladů tam najdete, a nebo samozřejmě uh, ještě příručka u jccas.cz. A vidím, že mi to tam přidalo háčky a čárky, ty samozřejmě mít nebudete v té adrese. To je všechno a můžete se těšit na další prefix. Naschledanou!